Tak kluci, ten Matýsek se vám líbil? Yes. Jo. Jo. To jsou hračky? Přines to, milinko. To je troně. A co, Matýš, koupíš se ti to? Ne. Ty to nechceš? A je to hezký, kdybyste byl policajt. Ne, to já nechci. Milinko, to ne. Mě teda zpátky, na, Milinko. To je nějaká autodráha, co? To by se ti líbilo? Ne, taky ne. Podívej, ti hezká. Je, autíčka. Přesně tak, jsou autíčka. A ty bys si chtěl? Nechceš autíčka? Ne! A co bys si chtěl? Tady ty se mě nelíbí. Nelinko, máš něco jiného? Tak něco mi ukáž. Je, to jsou zase autíčka. Určitě. Fakt se ti líbí? Je, mně se nelíbí. Ty nechceš autíčka? Mm-mm. Nechceš autíčka? Ne, autíčka ne. To je jiný, hned je. Gary je hezčí. Není kačenka. Není. Je. Neli, ukáž mi nějakou hračku. Ukáž. Tak to vytáhni. Ta se mě taky nelíbí. Já ti jinou. Ta jsem se lep. To je čertí drdí. Ukáže to? Já se čerta nedojím. Ne, ne. Ale Milinka se bojí. Našli jste tu kačenku, Matýsku? Tak to musíš... Tady tak to musíš napsat Ježíškovi, tak aby jo. Sehnal. A tak. Uvidíme, co ti Ježíšek přinese pod stromeček. Tak hurá, už se těším. Milinko, ty jsi taky napsal Ježíškovi? Ne. Ne. To, a Matýse? Já už jsem napsal. A chceš tu kačenku? Jo, no, kačenku. No, já jsem na černým nostě. A vybíráte, jo? Tak co, už něco udělal?